Takže zdravím všechny a vítejte po strašně dlouhý době konečně u dalšího videa, ve kterém bych vám chtěl říct, jak ono to vlastně celý je a jak to s kanálem bude dál a jestli ještě někdy vůbec natáčet budu. No, každopádně nevím jako ani kde začít vlastně, přece jenom už to jsou 2-3 roky a nevím ani jak se omluvit, no. Každopádně, co chci říct takhle do začátku, je to, že s kanálem jsem určitě neskončil a videa určitě budou, jo, mám v plánu točit normálně tak, jako jsem točil dříve, akorát budu muset točit něco staršího, protože nemám grafickou kartu a jako něco nějak mi to prostě nevyšlo a grafickou kartu jsem prodal, nemám bohužel žádnou a to byl jeden z těch hlavních důvodů, proč nebyly na kanále videa vůbec žádný, proč vlastně nevycházely žádný videa, tak jeden z těch hlavních důvodů je i tenhle, no. Pak jsem ten kanál jakože úplně odsunul, že už jsem přestal koukat i na českou a slovenskou YouTube scénu, co se vlastně děje. Jo, nemám ani přehled vlastně o tom, co vůbec vycházelo za hry a podobně. Jo, takže prostě, jak to říct, no. Když jsem točil Wolfensteina The New Order a The New Colossus, tak jsem musel dát všecko na nízký detaily a ono dokonce i na těch nízkých to bylo docela náročný. A normálně to jelo na nějakých 20-25 fps a s takovýmhle počtem se to jako moc nedá natáčet, jo? Takže jsem si řekl, že by to chtělo grafiku novou. No a takhle to dopadlo. Další věci už tady rozebírat nechci. To hlavní je, že jsem se vrátil, akorát nemám tu grafickou kartu, takže se podíváme na nějaký starší hry, případně třeba i z PlayStation 1, něco přes emulátor a uvidíme, no. Jo, vlastně ještě tam byly nějaký technický problémy ohledně kompu, kdy mi to furt dělalo blue screen. Některé hry se sekaly už a pak mi to často třeba dělalo to, že když jsem zapnul kompa, větráky se roztočily, jo, běželo to 5 vteřin, pak se to vyplo, po chvilce se to zase zaplo, 5 vteřin to jelo, pak se to zase vyplo a takhle celý cyklus se opakoval. Což je něco, co někteří z vás asi už dobře znáte. To je docela častý problém tohle, když je něco v nepořádku. A hádejte, co mi na tohle pomohlo, jo, aby se to přestalo dít, tohleto. Jenom jsem vypojil Molexovej kabel od harddisku, zase jsem ho zapojil, no a voilà, ono to přestalo. Podíváme se teda na nějaký starší hry, jak jsem říkal. Tady vidíte, si prohlídněte klidně moji Steam knihovnu a napište do komentářů, co byste ode mě chtěli vidět nejvíc. Tak, určitě to napište do komentářů a já to pak přidám do ankety, do který bych ještě přidal pár her, aby ten výběr byl větší, když už. No, takže to by bylo všechno. Už tohle video ukončím. Doufám, že jste to všichni pochopili a já se budu těšit na vaše reakce pod videem a samozřejmě se budu těšit zase příště. Čau.